Darec Palec, já jsem punkový fotograf a ty právě posloucháš podcast Tváře tvář. A už jedem. Teď už jedem živě, všude. Dal jsi ten cukr? Ano. Tak já to jdu do pryč. Reklamu na kávičku dělat nebudem. Nějaký kafe ASMR? Ale mohl by nějaký rozponzorovat, jako nějaký takový jako tady. Pohostinství. Bez bych se nezlobil. Usiloval jsem tady jeden pivovar. Ale pivo moc nepiju, takže to není úplně to, co bych asi jako chtěl. No já jsem spíš na víno, ale pivem nepohodnu taky. Je to úplně stejný, jako, že spíš víno, pivo, spíš na řízení občas. Tyho, s lidmi, když všichni pijou pivo, tak mě blbý si já nějaký rozlevaný víno, tak si s ním dám pivo, ale... A nebo jsou hospody, kde prostě si jako víno fakt dát nemůžeš. Ale tak zase, když je jako fakt jako horko nebo takhle, tak sednout si na tu zahrádku do té hospody a dát si to jedno vychlazený, točený, tak to jako, to já zase můžu. Jasně. Nic, já teda uvedu. Uvedu tě. Jak se chceš uvést? No se uvěď sama, udělám to jinak, tyjo. Ježišmarja, no, pojďme, jo. Ne. Tak ho tady dneska máme. Kam se mám dívat do kamery? Ne, na mě. Kecáme spolu, na ně se vykašli. Ahoj. Tak, ahoj, já se jmenuji Wendy, jsem z Olomouce a jsem fotografka, která se prezentuje logem Wendy's Pictures. Super. A fotíš teda co? A fotím teda auta, hlavně. Auta. Nic jiného? Nebo... Fotím i jako lidi u aut. A nebo samostatně lidi, ale to asi jako, to je vždycky takovej hokus pokus, jako většinou se zaměřují fakt vyloženě na to focení těch aut. Případně když někdo se chce s tím autem vyfotit, nějaký párový fotky u těch aut a takhle, takže tak nějak kombinace lidí a aut. Párový fotky s autem nebo s partnerem? Všechno. Všechno ve všem. Všechno ve všem. Ty, jak se s tomu vůbec dostala, ty, jakože k autům takhle? K autu nebo k focení autu? No, k focení autu, to je jedno. No, to asi má tak jako nějaký postupný vývoj, ne? Si myslím. Jako, já jsem nad tím přemýšlela, když jsem se tak nějak připravovala tady na ten rozhovor. A přemýšlela jsem, když jsem vlastně jako vyfotila první fotku auta. Jo, a to bylo, když vlastně, když mi bylo asi 16 nebo 17, a kamarád si dovezl strašnou tuningovou káru, víš, Fiat Punto, prostě červený, složený na zemi, jo, úplně takhle, hudba udělaná, úžasný. A on tehda, jak tam měl tu hudbu udělanou, tak já jsem vždycky mu zavolala a říkám, hej, mám novou písničku a potřebuju zkusit, jak hraje v tvým autě. Takže mi vždycky přijel před barák, naložil mě. A já jsem si jenom tak pustila jako písničku a tehda mě naložila i s foťákem, že jsem byla fotit nějaký kraviny jako přírodu a takové věci. Říkám, já ti vyfotím auto, zkusím to. Tak jsem mu nafotila auto. Tak jako dobrý, byl z toho nadšený, říkám si, tyhle jako je to dobrý, no. A pak jak jsem dostala řidičák a dostala jsem se vlastně do takové té komunity autíčkářů v Olomouci, tak v podstatě rok na to nebo takhle, tak to vzniklo asi. Takže prostě taky, jako hej, máš pěkný auto, zkusíme něco nafotit. Jo, jasně, pojď, jdem do toho a tak nějak to začalo, no. Je to 6 let, co jsem to, začala fotit. To je slušná. Sama se divím, že tak dlouho držím. Máš spočítaný ty, kolik jsi aut nafotila? Absolutně vůbec. Neděláš si nějaký třeba seznam aut, který máš nafocený? Který bys... Vůbec. A něco, co bys chtěla fotit? Jako... Fotit, co bych chtěla. Já jsem takový člověk, že já se zaměřuju spíš na lidi, co nemají ty auta úplně v topu. Víš, jakože, ale když to řeknu jinak. Když přijedeš na sraz, tak je tam prostě plac aut, který prostě jsou absolutní brutální leštěnky, který prostě každý obchází a takový auto vyfotíš dobře i telefonem. Jasně. A navíc, když ty to auto nafotíš, tak... Dalších x tisíc fotografů jde a to auto nafotí, jo, a ten člověk, který to auto vlastní, tak vlastně ani třeba nezaregistruje, že ty vůbec existuješ, jo. Já se zaměřuju na lidi, co mají klidně levnější auta, míň udělaný, ale dali do toho srdce, čas, prostě mají z toho auta radost a... Jakoby já jim udělám tu radost jakoby zase tou fotkou a kolikrát oni mi udělají větší reklamu, a mají z toho větší radost, jsou z toho vyznatření, že jim někdo to auto nafotil, než prostě někdo, který těch fotek má tisíc, protože to auto má úplně prostě brutálně udělaný, krásný a
tak dále, no, takže, takže tak. Jo, jako tohle chápu, já jsem třeba fotil holku u motorky a nikdy bych jako nefotil právě holky, co nejezdí. A bylo to, fotil jsem mu, protože prostě na té krosce jezdila, tak proto jsem jako fotil té motorky. Kdyby mi přišla, jsem chtěl nafotit motorky, tak pošlu do háje, protože prostě nejezdíš, tak se prostě u ní nefotí, jo. Takže prostě jako rozumím tady tomu a kolikrát je jako fajn, že ty lidi mají v tom srdíčku, jo, v těch autech. Tak. A spousta lidí, co má naleštěný káry, tak asi jako ani kolikrát nemá úplně, ne? Ty jako to zase ne... To neříkám, že všichni, jako bych to nechtěl jako škatulkovat. Jasně, to si nemyslím, jako... Mně spíš jde o to, že fakt, když máš jako to pěkný auto, tak lidi chodí a fotí si ho. Když třeba beru jako sraz, že? Nějaký prostě tady UTSka nebo někde. Tak to auto si vyfotí každej, to, který je prostě jako úplně brutálně udělaný, jo? Ale pak ty lidi, co tam přijedou jenom tak, jako že se chcou podívat, a vidí, že tam chodí ten fotograf, víš, a pak vidí to zveřejněný album, jak si říkají, jo, třeba prostě budu mít fotku nějakou svého auta, že? No a tak projedou 200 fotek a zjistí, že prostě to jejich auto nikdo nevyfotí, protože pro ty fotografie je to nezajímavý. A proto jsi tam ty. A proto jsem tam já. Takže se ti pak ozývají zpátky ty lidi, takhle po těch srazech? Ano, ozývají se mi zpátky. Já vždycky sdílnu nějaký jakoby úryvek, že jsem na té akci byla. Případně lidi, co tam znám, třeba co jsem jim fotila auta už několikrát, tak jim tam něco cvaknu, oni pozdílijou zase, že jsem tam byla a už se to dostává zase dál a dál a dál, víš? Už zase lidi píšou, jo, ty jsi byla tady na téhle akci, tak prostě, jestli nemáš nějakou moji fotku nebo něco, víš? A takhle se to dostává jakoby dál. A ty fotky jim dáváš zadarmo nebo jako z toho něco máš? Mám z toho, to je taková otázka. Taková ošemetná, no, jako když já jedu na sraz, jako vyloženě za sebe, prostě, že se nudím nebo něco takovýhodle a pofotím tam nějaký auta, tak ty dávám zadarmo, protože to je v rámci toho srazu, že jakoby prostě nafotím sraz. Dobře. Já jsem fotil dřív motorsport, no dřív, i furt fotím motorsport, teda motorky hlavně, road racing a tak. A právě jsem narážel na to, že tak já jsem objížděl spíš jako prostě ve svým volným čase jako hobby. A když někdo po mě chtěl fotky, mám dobrý, prostě měl jsem nějakou cenu a narážel jsem na to, no ale Pepa nám to dá prostě zadarmo, tak my si to vezmeme od Pepy, jo. Což je docela jako, vynestuje to čas, prostě technika, všechno. Já vím, no to je, tady tohle téma je strašně ošemetný a já jsem hodně v Olomouci narazila skrz tady to na držku, víš, jako co se týče toho, protože já když jsem začínala úplně, tak jako by jsem samozřejmě fotila zadarmo, že učíš se, prostě nechceš po těch lidech nic. Je to jenom prostě takový tvůj trénink, jakoby, protože nevíš, jestli dokážeš jako vydat 100% fotku nějakou. A vlastně tehda za mnou přišel kamarád a říká mi, jako ty jsi prostě hloupá, jako prostě za to nic nebereš, že? Říkám, jako já nevím, že? Tak prostě jako já nejsem profesionální fotograf, neživím se tím úplně, jako. A jako je mi to blbý si prostě za to vzít peníze, že? Ještě tehda od kamarádu. A on mi řekl, nebo jakože to řekl mi, že prostě ať nejsem blbá, ať do toho jdu, ať si za to něco prostě vezmu. No a tak já jsem si kamarádům začala říkat o 500. Jo, prostě takový jako obyčejný, takový jako prostě taková cena. A sklidila jsem takovej hejt, že vydělávám na svých kamarádech a takový, že úplně jako, že fakt jsem vydří duch a takhle, no roznášelo se to úplně strašně dlouho a nikdo prostě ty fotky ode mě nechtěl. Hej, tohle jako nechápu právě, no tohle. Jako na to jsme narážet taky, na to době, na to samý. Ale prostě... Oni lidi totiž vidí jenom, že ty přijdeš a uděláš tohle. No jasně, a nevidí, jo? To okolo. Ano, a teď nevidí, no. Že prostě ty nad tím strávíš x hodin, prostě kolikrát do noci čumíš, máš oči jak angorák prostě a hledíš do toho noťasu a prostě ty fotky tam upravuješ, ty fotky tam prostě zpracováváš nějak, vůbec se tím prodrat, jo? Vem si, že já když fotím sraz, tak já nafotím za ten sraz třeba plásnu 700 fotek, 800 fotek a ty člověk musí probrat, že? A fotíš to jako pro někoho, nebo bychom jako tam jezdíš na sebe? Jak kdy. Jako máš i takový jako akci, že to fotíš prostě. Dá se to tak říct, tak to je fajn, ty zasno. Ale jako mi vždycky mrzí tady to, že ti kamarádi právě naopak ti prostě jako nechcou dát tu korunu. Ale kolikrát, nevím, zkoušel jsem jako vysvětlit někdy, jakože proč jako taková cena. A 500 je pro mě zadarmo, jako ještě furt, jako no, to, je, jako to není nic. Tě. Ty jako zkoušela jsem to někdy, ale pak prostě ty lidi to nepochopí. Takže jsem to prostě tak nějak vzdala. Jako
Nevím, není to můj hlavní příjem, já to beru jako prostě koníček, který prostě se za nějaký čas rozrůstá sám od sebe, teďka prostě až si budu já jistá, že si můžu nastavit cenu třeba jako fotografové jako moje konkurence trošku vyšší, tak jako si ho nastavím, že, ale nevím, zatím jako je to furt práce s lidma. No jasně, to mě to prostě špatný, jako. Práce s lidma je vždycky těžká. Co se týče spolehlivosti a všeho. No, potom se taky můžeme pokecat. Když narazí na tu konkurenci, jako velká konkurence tady v tomhle je. Je obrovská, jo. jako fotografů aut je dobrých hrozně moc. Fakt jako hrozně moc. Jsou známější, mají víc sledujících na Instagramu, prostě mají lepší fotky, vymakanější fotky, jo. Prostě jako, je to těžký tady v tomhle se prorazit. A s tím třeba lepší. Já tady v tomhle se říkám, motorsport OK, to jako se nějak jako pohybuju, význám se. Tohle úplně ne, to co fotíš ty. V čem jsou jako jiný ty fotky oproti těm tvojím? V čem jsou jiný? Jako... Tak třeba oni mají svoje specifické úhly, které lidi mají rádi. Mají svůj specifický edit, který lidi mají rádi. Víš, jakože se jim ty fotky prostě od něho líbí. A od toho druhého se mi nelíbí, protože tam má jiný stín a jiný barvy a všecko takovýhle toto, tak radši napíšu tady tomuhle. Jako je to takový hodně jako... Tak to chápu, jako každý máme nějaké rukopisy a taky úpravu nějakým způsobem prostě, než většina lidí to nedělá, tak. Že já dělám takový temný fotky relativně. Takže tak, jako někteří mají, víš co, fakt jiný úhel té fotky, víš, někteří to fotí ze spodu, někteří to fotí z vrchu, jo, a prostě 100 lidí 100 chutí, no. No. To je pravda. Je to těžký. No a přizpůsobíš se jakoby těm lidem, třeba když fotit auto, tak jako necháš se ovlivnit těma lidma, jakože ti hejtele se mi jako nelíbí, udělej to jinak, nebo si jedeš jako to, jak to máš ti pocitově? No, většinou to je tak, že jako jedu pocitově, prostě tak, jak to mám ráda, tak, jak jsem zvyklá fotit já, protože ty lidi mi napíšou z důvodu, že se jim líbí moje fotky, víš? Takže... Jakoby, třeba co se týče míst, tak když jedu někam dál, tak nechávám vybírat místa ty lidi, jo, protože já jim třeba dám nějaký tip, jo, prostě máš starý auto se hodí do moderního prostředí, máš nový auto, hodí se to do prostě opuštěný místo, rozpadlý, něco takového, prostě obyčejný škaredy. A oni si to většinou si to jako najdou sami, protože víš co, třeba když já jedu fotit do Čech, tak já to tam jako neznám, víš, takže jim dám takhle nějaký vodítko, ať si vyberou místo a takhle, no, ale jinak si prostě už jedu svoje, jinak prostě vezmu foťák do ruky a chodím kolem toho, fotím a takhle. Ty jo, na Kraze ty Čechy jezdíš hodně za focením, jako takhle? Hodně bych neřekla, ale mám tam jako pár známých, za kterýma jsem byla teďka, no v podstatě od Velikonoc jsem tam byla 3x. Proč ne? Ale jinak hodně Ostrava a tady v Brně jsou furt pořád chvíle. Jsou pořád chvíle. Mhm. Už to začíná. Ne, v pohodě. Moje přeřeky. To je úplně jedno. Je ti teplo, děvče? Jsi taká udělat kávu, ty jo. Tak to je to, abych byla ještě vyzvykle panější, než jsem byla, víš. Jo, světlo to pít, jo, trošku, no. I když ne... Ne nějak moc tady tohle z toho, ale to pozná, když se svítí. Takže tak. Kde jsi nejdál byla fotit? Ty jo. Byla jsi za hranicema? Za hranicema jsem nebyla. Tam je docela těžký jako sehnat jako nějaký kontakt, ale co se týče Česka, tak asi Čeče kousek od Karlových Varů. Kdysi dávno. Na druhou teda. Stranu. Úplně. Možná, když máme zaplitý Instagram, tak by nám tam mohli napsat nějaké otázky. Tam je takový otazníček, ty jo. Tak a jo, pojďme. Jestli vás to zajímá. A někdo tam vůbec je, jestli tam někdo je, ty jo. Tak, já si myslím, že tam nikdo není, jak mě vidí. Tak ty jo, tam píše otázky, pak se v druhé půl hodině na ně podíváme, ty jo. Mm-hmm. Jestli tam nějaký budou. Takže tak. Přijela s autem, tyjo, to jsi vybrala sama tady to auto? Vybrala jsem si ho sama, mám ho no, přes 5 let, možná už 6, nevím, kde máme výročí. To je takovej můj klenot, úžasný. Fotíš u něho lidi? Mm-mm. Ne, jenom sebe? Jako,
Ani jako, sebe. Tak dobře, jako sebe jednou tady za rok, no. Znáš to, kovářová kobyla. Ale moje auto je úžasný v tom, protože je třikrát ode mě rozbitý a složený dohromady. Takže je to takový bastl, který si furt bastlím dohromady. Respektive moji kamarádi, no. Takže tak, ale jinak, co tam vidíš, tak je jakoby ten design je můj nápad. Jo. Takhle jako. A rýpeš se jí v autech, nebo ne? Ty jako já jsem, jako teoreticky, já ti popíšu v autě, co chceš, ale povolit šroubek, jako z toho mám strach. Na to máš i kamarády, jo? Jo, protože já jsem taková povaha jako koštěte, víš? Já prostě jako na co šáhnu, tam 3 roky tráva neroste, takže já... Počkej, tě mám rukavice, prosím mě, ty. Jo, já jsem schopná jako... Nikde se nedotýkej. To... Ne, jako já jsem teďka byla na tom Mělníku, jsem přijela, teď jsem viděla po dlouhé době ty známý, že a takový, tak jsme sedli, kecali jsme, já jsem si koupila Monstra. Tak sedíme, že, kecáme a toto a já bouchnu do stolu nebo prostě nějak se blbě opřu, hup, celý Monster na mě, říkám, tak to je výborný teda, no. Takže já celá slitá, myslím, že i kamoška byla slitá, jo, říkám, to je fakt strašný, jako se mnou. A stalo se ti při focení nějaký takový fakápek, ty, jo? To je furt, já vždycky zakopávám jednou. Jednou jsem úplně výjimečně, poprvé v životě fotila kamarádce svatbu. Víš, měla takovou low budget svatbu a jakože jestli to nafotím jako takhle, že prostě to nechce nějak úplně jako echt, že prostě jí stačí jako pár fotek z obřadu a takovýhle. Říkám, tak jo, jako tak seš kámoška, tak proč ne? A když oni si dávali tu pusu svatební nebo jako tu. No. Já jsem tam šla kolem toho oddávajícího a přerazila jsem se tam o schodek a rozplacla jsem se tam na zem. Takže takový já jsem koště, no. Tak aspoň veselá historka, ne? Já jsem plná veselých historek, jako no. A máš vyfocený políbek teda? Nemám. Museli si ho dávat znova. Ale vyfotila jsi ho, ne? Já jsem přímo v ten moment jsem se tam rozmajzla vzadu prostě o schod. No však jo, ale pak si ho dali znova, to už vyfotila. Tak to už jsem vyfotila, jo. To už šlo. Bez tak to bylo schválně, aby si to užili, jo. Je to tak možné, no. Já jsem takový showman, víš. Jsem tam udělala takový antre na uvolnění atmosféry, víš? Vstup, jo. Ženich, víš, byl nervózní, jakože už prostě už jde do chomoutu a takhle, tak aby nebyl smutný, jak jsem se tam rozmajzla vzadu. Takže tyjo, nejen auta, ale i svatby, jo. No, to... jako nehrnu se do toho a nechci to fotit. Jo, to máme stejně. Jo, je to nevděčná práce hrozně. Jako mi to na jednu stranu baví a na jednu stranu to jako docela voser, no, jako takový ty, jo. Já jsem fakt radši takový, jako, prostě takový... Už jdu po tobě. Prostě takový náhodný akce, že jako prostě mi někdo napíše, máš čas? Mám. Chceš fotit? Chci. Tak přijeď. Já se dám do auta a jedu. Prostě tak jako za hodinu, za dvě máš nafocený, pokecáš, ty dáš si kafe, jdeš domů. Jo, jako víceméně naše domluva taková, že jo, to dá se říct, jo. Máš čas, jo. Tak. A podle mě to je jako nejlepší kolikrát, než nějaký dlouhodobý domlouvání. Právě pak se spolíháš na lidi, jestli jako to platí, neplatí. Právě proto. Takže jako tady ty máš čas, jdem, to je úplně nejlepší prostě. No a ty fotíš jak dlouho? Ale víceméně celý život se dá říct, jako víceméně od 15 nějak tak jako víc. Hezky. Klasika, jako tatínek fotil, že jo, zvětšovák, koupelně, analog a tak, takže jsem začal na analogu. A jezdil jsem na BMXu, že jo, takže nějaký takový ty saltíčka takový. A když byl člověk zrakvený, tak aspoň jsem tady do ruky foťák a fotil jsem kámoši, co jezdí. Takže tím jsem začínal jakoby na extrémních sportech, tedy tak jako občas ještě si nafotím furt. Pak motorsport, okruhy, závody do vrchu a nakonec motorky, no. A teď v době covidu jsem začal fotit holky, no. Ale od 15 fotím, no, dejme tomu, kdybych to jako měl nějaký číslo říct, takže už dlouho. Už mám nějaký veterány foťáky trošku, tyjo, no. Tak to je dobrý, no. A právě když jsem objížděl ty motorsporty, tak taky jsem jako spíš hledal jako jiný záběry, než fotí všichni ti okruháři, jo. A abych trošku zaujmul, jo. Protože jako nafotit motorku zatážce, auto zatážce, to mají prostě všichni, že jo. A já jsem vždycky hledal jako jiný úhly pohledu právě, abych
zaujmul. Ale tady v tomhle já spolupracuju s driftákama z Olomouce, Ježen Drift Team. Mm-hmm. A já jsem se o tom právě bavila s Honzou Konečným, s Ježíškem, vlastně s lídrem toho týmu. A on říkal právě, že, jako, že mu hrozně chybí pohled jakoby můj přes foťák, protože já umím fotit lidi. Jo, já vlezu do toho depa, já tam zachytím, jak tam dělají kraviny a všecko takovýhle. A říkal, že prostě jako, že jakoby, že fotku auta, dá se říct, má každý. Víš, té trati. Ale ty fotky takový, kdy jsou prostě auta naloženy na vleku a prostě na dílně se ještě dodělávají poslední věci, co se jako posrali, tak to jako, to je to, co on by chtěl, že? Takže jako já takhle spolupracuju tady s driftákama, s Ježen Drift Teamem. Jo, tady ty fotky jsou super, no. Já jsem taky podobně nějaký vždycky běhání po depu a to. A něco podobně jako lidi, právě jsem si nějak jako to na jednu dobu, asi na 2, na 3 roky jsem to opustil, protože mi to nebavilo. Takže to byl takový jako přejezený, fakt jako, většinou u těch závodů do vrchu to tak bylo, fakt má 4. sezónu, více mě to furt to samý dokola. Tak jsem taky říkám, dobrý, ty dám si 1-2 pauzu a pak lidi jako psali, jako, že jim chybí právě tady ty moje fotky, právě mají ty klasický, že mají a nemají ty moje, no. Takže jako, to bylo docela fajn tady takový tohle slyšet, jo, ten člověk chybí. Mě Honza Konečný vždycky říká, že jsem sebevrah, protože jako místo, kde já si stoupnu a fotím, tak je vždycky tak akorát, když se něco posere, tak na ranu, aby mě tam přimáčkl na strom nebo něco takového, takže vždycky vyleze z auta a řve po mně, že jako kde zastojím. Že jako sebevražená jednotka, no. Jako na akcích, nebo když jezdíjou jen tak? Dá se říct, že na obojích. A na akcích to nehlídají? Na akcích jako, nebo takhle, jako když je nějaká větší akce, tak mají většinou svoje domluvené fotografy, jakoby ta akce. Spíš jako jestli tam nemá jako pořadatele, kteří hlídají, jako kam nesmí, že jo? Jo, tak to jo, ale tak víš co, to je takový, to je mě vidět, není mě vidět. Když se tam schováš někde za strom a na tady nějaká nafotíš pár fotek, tak jako utečeš pryč, tak si tě nikdo ani nevšimne. Jo, jasně, no, jako pravda, že já jsem tam na těch motorkách dělal úplně stejně, říkám, dobrý, vím, že tam nesmím, ale jdu tam prostě, až mě vyhodí, tak mě vyhodí. Prostě, tak. To bylo jednou takhle na závodech v Hradci, tuším. Že jsem neměla jakoby atestaci fotografu a ježe akreditaci myslíš? Koho? Akreditaci myslíš? Já nevím, jak se to jmenuje. Jak to řeším? A teda prostě jako to, jako za mnou přišel Ježek, no a tady máš vestu a prostě běž na trať. No. Až ti někdo vyhodí, tak ti někdo vyhodí. No byla jsem tam půl dne, než si mě někdo všimnul. Tak ty na těch akcích se zase tak úplně neřeší, ne, si myslím. Ty, jo. Jak na kterých? Jo. Já jsem drifty fotil akorát na Brně, tady na okruhu, že když byli úplně první, co tam byli, to už něco, to bylo za rok, ty bych kecal. Ježiš, tak to nevím. Ale byli to úplně první, co se tam měli. Tak tam jako stejně, jako nikam se nedostaneš jenom o té obslužce, že jo. A motorky jsou docela sraná, až tam lítá okolo hlavy, ty jo. Tak jako kolikrát si taky říkám. Já nejsem fanoušek motorek, no. Já to nemám ráda, pro mě jsou to dobrovolní dárci orgánů. Ale většinou jako závodníci, většinou ne, jo, ti to jako v té hlavě mají srovnaný. Jo, jako no, spíš, jako nebýt. Já neříkám jako jasně, hele, na startu vyndám mozek z hlavy, v cíli si ho nasadím. Tak ale přitom road racingu přece jenom jako člověk jako musí mít trošku v hlavě, protože tam jde opravdu jako o život, jo, když to prostě posereš, jo, tak jo. Skončíš na sloupu a... A proto mám radši ty auta, víš, tam kolem tebe aspoň ta jako plechová schránka nějaká, sice taky to není úplně bezpečný, ale lepší než... Můžeš prostě být na holo, úplně jenom tak ve větru. Jo, proto si stoupneš před ten strom a... Jo, tak to už je jiná věc. A čekáš, až ty plechy přiletí. Jo, ty jo. To už je druhá věc, no. To bylo tehdy natáčení závodky, jakoby výjezd do vrchu, do kopce. Takový jako strašně všecko na tajňáka, tam kdyby se něco posralo, tak úplně prostě všecko špatně. A to bylo hrozně těžký, jo, protože máš zatáčku, a teďka, jeden úhel má zabraný kameraman, že? Ten nejlepší samozřejmě. Teď do protivky jít nemůžeš, protože bys byl záběru, že? Tak prostě to, no, tak já se tam nebudu krčit za ním, no tak jsem si čapala před strom, no. A vyšla z toho taková fotka, jako... To byla dobrá. Byla spokojená, jo. Jo. No, když začala o těch fotkách, jakože dobrá fotka, máš nějakou, na kterou jsi jako fakt prostě, hej, ta je pecka. Ty jo, jako asi, nevím no, podle mě je takováhle nějaká v každém mým focení,
jo, když to řeknu tak jako optimisticky. Prostě, že se tak snažíš a tak z toho vyleze taková dobrá fotka, že si řekneš jako ty vole, jako jo, z toho bude mít radost, z té fotky bude mít radost. A většinou to tak je, že prostě tu fotku pak pošlou zpátky a řeknu prostě ty vole, ta je prostě jako boží, že? Takže jako, jako vyloženě nějakou oblíbenou asi jako nemám, no. Nemáš, jo. Nebo respektive jich mám víc, po vícero. Jo, tak jako jasně, no. No, já to taky mám akorát, když se mě doptá jako na nejoblíbenějších focení, nejlepší fotka, tak jako na to se nedá ani moc jako odpovědět jako jednou, že jo? Ale jako popravdě, když se nad tím tak zamyslím, tak asi fakt ta, co vznikla před tím stromem. Protože je focena pěkně z úhlu, víš, jak on vyjíždí ze zatáčky v driftu, jako, to je povedená. Jo, tak to je super, ano. Driftu a před stromem. Ano. Takže tak. A tiskneš i fotky? Ne. Ne. Jenom v elektronické podobě. Ono stejně lidi si to nahážou jenom na Instagram, ty auta. Jako jo, ale není to jako třeba jako něco navíc jim dát právě? Ty jako aj, vem si, že já udělám, nebo jakoby já mám limit tady 10 fotek, který posílám. A maximálně 15, když tam jsou nějaký, který mě je líto jako jim neposlat. Tak a stejně na ten Instagram dají 3-4. Jako, tak je, no. Tak jako tam někde ve vesmíru, jako někde se tam octne. Takže jako třeba co jsem dělala jako první roky, když jsem nějak jako začala budovat to svoje jméno, tak jsem třeba dělala kalendáře. Jakože jsem vzala prostě fotky těch lidí, co jsem fotila, udělala jsem za pár korun kalendáře. A prostě jsem jim ho dala na konci roku jako takový dárek nebo takhle. Ale to už člověk taky neocení, nebo ten zákazník, a už to stojí moc peněz, jako, a už fotím moc lidí, takže už by se to nevyplatilo. Tak prodávat je, no. Ale jako kalendáře mám v plánu taky. Povedlo se mně, to bylo 2 roky zpátky, tak udělat kalendář jakoby auta a holky. S tím, že jakoby holky samozřejmě oblečený, já jsem prostě řekla jako hej, holky chcou podpatky, leginy, navrch si dejte, co chcete, jo. Takže tak nějak jsme se domluvili, tak nějak jsme to pozbírali, jak auta, tak ženský. A jako mělo to celkem úspěch, ale namotivovalo mě to jakoby letos na jeden projekt, jakoby, protože víš co, ženský auta, jo, chlap si to koupí, nadšenej, pověsí si to prostě kdekoliv, jo, do dílny, na hajzl, je to jedno. Jasně. Ale... Hlavně by to viděla manželka. No a strašně moc holek mi psalo, jakože, že to je prostě strašně hezký, ale jakože by jako, jakože by chtěli chlapský kalendář. Říkám, to je výzva, protože jako najít ženský, co si ti stoupnou k autu, tak je jako prostě jak hledat jehlu v kupce sena. Ale najít chlapa, který má auto, takový, který je jako slušný se vyfotit, a aby on vypadal i jako dobře, na to se u toho auta vyfotit, tak to už bude úplně extrém. Ty máš problém jako s hledáním holek? Mám. A řešíš jako, aby měla svoje auto, nebo? Ne. Prostě to, jako to k autu nevím, nebo jo. Hostesky prostě na sraz, víš, nebo něco takového, tak úplně jako... To se divím, ty jo. Hodně těžký, asi mám špatný kontakty. Nebo mě zná málo ženských. Já jako většinou, když třeba jako dám storíčko, mě psalo pár právě typků, že mají motorku nebo auto, že by chtěli nějaký fotky u toho nafotit. To já vždycky jsem jako nějakou storíčku dával, jakože prostě zhání, tak jako docela jako poptávka potom byla, ty jo. Ty jo, tak to máš štěstí, no. Jako jak říkám, já si mám blbou klientelu nebo něco takového, nebo prostě, že jako mě sledují hlavně chlapy, že ženský teda moc jako víš, ty auta takový jako nic moc. Jo, tak jako holky, který fotím, jako co mají auta, jako pěkný, tak buď mají přítele, jo, nebo prostě manžela a takový, a už jako se u toho nechcou vyslíkat. Druhá se stydí, třetí jako je taková, že jako si není jistá, tomu toho stojí jak dřevo, ať ju prostě narovnáš, jak potřebuješ, tak prostě se nenarovná, jak potřebuješ, jo. Ale tak někdy se to povede, ale jako polonahatý ženský jsem asi ještě nefotila čečovou auto. Chtěla bys? Chtěla. Hrozně mě to mrzí, že jako nemám takovouhle zkušenost. Tak třeba něco domluvíme spolu, ty. Co uvidíme, no. To by mohla být zajímavá spolupráce. Klidně, jako proč ne, že jo? Já domluvím auto. Takže holky,
napište nám. Já domluvím auto. Ty domluvíš auta a já holky a jdem do toho. Jako, proč ne? To bylo dobrý, to by bylo dobrý. Klidně bych to spáchal. Jako. To bylo dobrý, no. Ale ty chlapi, jako víš co, ženská se ti postaví k jakýmukoliv autu. Tam prostě přivezeš auto a ženská si ho vždycky jakoby prostě, nebo se k němu postaví, jo, nafotí se u něho v pohodě. Nedokážu si představit chlapa, který by se měl fotit u cizího auta. Cizí asi ne, to jo, no. Jo, takže... Aby byl by divný si myslím, jako prostě jo. Tohle. Takže v tom je prostě ten háček, že já musím najít prostě někoho, kdo vypadá dobře. Koho si ta ženská koupí v tom kalendáři. A někoho, kdo má to dobrý auto. To by mě... vypadá nějak to, protože víš co, může být chlap úplně jako boží, krásný, úžasný, ale prostě s dodávkou ho tam fotit nebudeš. A proč ne? Na druhou stranu. Protože to je takový jako tuningový kalendář, víš, nebo něco takovýhodle. Tak buď to ti do auta, nebo chlapi. To je těžký. Já bych jako to chtěla finále, jako sklopit dohromady. Jako ve finále si dovedu představit prostě toho chlapa na šrotáku, jako mezi vrakama, že jo? Tak to jo, ale tak to už je zase jiný téma takový, víš? No, říkám, jako... otázka, to chceš jako postavit ty, jako já ti do toho něco kecat. Ale jako vyloženě prostě jako, víš, prostě ale kdyby to bylo jako tuningový, tak asi jako chápu, že ten problém tam trochu je, no. Ale jinak jako myšlenku máš dobrou, no. To jako, proč ne? Ale zase se to rozporuje s tím mým focením, že jakoby ty vraky úplně nefotím. Snažím se fotit nějaký ty hezký udělaný auta. Jo, to chápu, mě myšlel spíš o to, že bys uspokojila ty holky, které jsou ten chlapský kalendář. A jim vlastně by možná jedno, jako u čeho stojí, jo. Jo, tak já jsem taková jako tady v tomhle tvrdohlava, no. Že prostě ale chápu, jako... jakože když máš nějaký koncept, jo, tak jakože si ho chceš prostě tak, jak to prostě máš, jako, jo. Víš, na tom konci roku, kdy se ti ty kalendáře budou tisknout, tak si řekneš ty vole, jako... Proč na konci roku? No, nevím. Já jsem totiž dělal kalendář právě motorek, mm-hmm. závodu. A vlastně motorkářská sezóna jako závodní začíná většinou v dubnu, prvý jarní sezónu Brna, tak jsem prostě kalendář udělal od dubna. A je to docela dobrý business plan, protože pak ti, co si ho koupili, tak jim končil vlastně jako v dubnu, že jo. A potřebovali mm-hmm. zase můj kalendář, protože ten začínal zase v dubnu. To je dobrý. Jakože nikde není daný, že prostě musí být kalendář od 1. ledna, jako. Může mít prostě, tam někdy je první sraz nějaký tuningový, někdy je. No to tak bývá, no, tak ten, ale i jako závody, co se týče jako driftování nebo takhle. Víš co, jak je to docela jako dobrý dobu. Právě, jakože je pro budoucnost, tak jako. Ano. Že pak ty lidi musí jít za tebou, protože jinak nemají kalendář. To je vychcený. To vystříhnem teď. A všichni říká, je super, tyjo, jak je to jako zajímavý nápad, no, jakože prostě, ne, že bych jich prodala nějaký balík, to zase ne, ale... Tak já jsem jich taky neprodala moc a hlavně to bylo třeba, že jakoby jeden člověk přišel a koupil si jich 20, že, ale... To není moc, tyjo, to je můj roční prodej kalendář. Aha, to já jsem dala nějakých 100, no. To, a za? Kolik jsi měla kalendář? To nevím, jestli takhle můžu říkat, jako pro neznámý za... Tak mi to říkneš potom, tyjo. No, to. Tak, cenu se nedozvíte a my si nemýkáme ničím jiným zase, jo. No, zvědavý teda, jestli uděláš kalendář chlapský teda, jestli si ženeš ty chlapy. Jestli to povede, jestli dokážu zehnat, tak jo, jako mám už nějaký vytipovaný chlapec, co by do toho šli. Tak už jako musím docela přehledné, si myslím, protože jako ta scéna je furt nějak tak jako stejná asi. Je furt stejná, ale jako je to takový, že jako taky ti do toho nepůjde moc lidí, jo? Jsou chlapi, kteří si nevěří, kteří prostě jako já tam nebudu stát u auta a nějak pozovat nebo něco takového, víš? Ale... A otázka, tyjo, jestli by to třeba právě nebyly, tyjo, ty fotky, jak říkáš o těch momentkách z těch, jo, auto na vleku a takový? A udělat to jako něčo, z něčeho takového, jako prostě neúplně jako to s nima fotit, když víš, že je fotíš, ale právě si vychytat ty momenty, jako... Já třeba tohle dělám s holkama, když fotím a mm-hmm. potřebuju nějak jako uvolnit nebo nějakou takovou fotku, kdy prostě ona je stuhlá a to a prostě řešíte, že mm-hmm. se dívá na ten foťák, tak ti řeknu, hele, dobrý, máme hotovo. A v tu chvíli, kdy ona udělá takový to, jakože prostě už se nefotí, jo. Tak udělám 3 rychlé fotky a většinou jsou jako docela jako zajímavý, protože ona přestane řešit ten foťák, jo, v tu chvíli, jako úplně. To a stoupne si jo. Tak nějak jako pohodlně a... To já vždycky říkám, jakoby, nebo snažím se říkat u focení, že prostě jako dělej si prostě, jak kdybych tady nebyla, buď úplně prostě přirozená, choď kolem toho auta, sedni si na to, tamto.
A někdy, když prostě jako si ta holčina nevěří nebo takhle, tak prostě jí krkolomně tam nějak nastavím k tomu autu, že? Ale je to taky těžký. Máš nějaký pózy, který fotíš pravidelně? Jo, tak takový... Nebo nějaký místo, u kterého tu holku postavíš vždycky, to auta? Takový klasický, že jako vždycky na blatník si sednout, víš, prohnout se v zádech, záleží, jestli je holčina v podpatkách nebo prostě v botech. Je to takový, jako je tam možností spoustu. Pak mám ráda, když sedí před autem na zemi. A potom mám ráda a i kufrový fotky, že jak buď drží kufr, když je to kombík, nebo prostě si do něho sedne. A interiérové fotky se fotí hodně těžko. Ale jsou zajímavé, když se povedou. Mm-hmm. Souhlas. A to nesmí být žena mých jako rozměrů, víš, ale nějaká malička, která se tam vleze, která tam dá nohu na palubovku a vypadá to dobře. Jako jo, jasně, chápu, jako na některé fotky, i u mě prostě, jako některé fotky jsou lepší jako s hubenýma holkama. Ale třeba jako nemám problém fotit fakt jako jakýkoliv, tyjo, no. A kolikrát si myslím, že ty silnější jsou daleko jako hezčí než prostě nějaká holka, co je prostě jako vyzábla. A i mám třeba od chlapů, jako většinou, když mi jako píšou asi jako nějaký fotky ještě tady té a té, tak většinou jsou takový holky, co prostě fakt za co chytnou. Hm. Jako na hubený se nikdo moc neptá, jestli jako s ním ještě budu fotit. Fakt. Ta jako foťák, jako já před foťákem je pro mě absolutně hruza a horor, jako jo. To prostě člověk se musí mít rád, jako to je základ, že jo. A to není jako, že bych se měla, jako neměla ráda, jako nemám se ráda, ale já jsem mám ráda, no. Tak. Je to, já třeba jako, když bych měl dělat sám sebe, jako, nebo takhle bych měl fotit, mm-hmm. takový nějaký normální fotky, tak taky mě to nebaví, taky prostě mi to nebudu si to připadat dementně, ale kolikrát vymyslím nějakou šílenost a nemám problém prostě jako v té šílenosti jako ty fotky dělat, že jo. Třeba teď jedu, nebo jedu ještě, to mám domluvený a za jednou fotografkou Tina Levin asi jako neznáš. Ona jako fotí takový dárkový fotky, je to docela kolika psycho, jakože prasečí hlava na hlavě a takový. Hustý. A prostě jsem s něj domluvený, jakože mě nafotí, jo. A uvidím, co mě vymyslí, jako za kravinu prostě. A do toho by šel, ale by mě postavil tady na foto pozadí a tady bude fotit fashion fotky v obleku. To fakt ne, jako, to by si mi taky, jako, taky by se v tom jako necítil. Ale vím si nějakou kravinu, tak proč ne, tyjo. V Pardubicích jsem se valil v kašně, tyjo, a holka na mě klečela a jakože mě topí. Dobrý, to by mě zajímalo ta fotka. No, tam pak hodím, tyjo. Budeš si to muset pustit, ten podcast. Já si to pustím, neboj. Ale přetočím si to jenom na to místo. Dál se poslouchat nebudu. Takže to, no, jako, tady takový fotky, proč ne, ale a na fashion bych se taky necítil asi. Jako já jsem asi neměla ani nikdy fotografa, jako který by jako prostě řekl, pojď, jdem něco vymyslet a prostě vyfotím tě. Prostě jako, nevím. Nikomu se do toho nechce. Tak já bych do toho klidně šel. Jdeš do toho? Klidně si můžem mluvit. Bude prdel. Jako proč ne? Jo. Tak jo. Nemám s tím problém. Už je to nahrané, už je to prdel. Už budeš muset. Teď už jako hold, jo, sebe čekat, než vylezou fotky naše. Mm-hmm. Dneska fotit nebudem, ale dneska asi ne. Bude dobře. Chceš fotit venku nebo vevnitř? Asi vevnitř. Vevnitř. Nebo já nevím, od tebe jako od fotografa, co bys, kam bys mě zařadil? Ale chci fotit tebe. Já vždycky holkám říkám, chci fotit tebe. Mm-hmm. Nechci tě aranžovat do něčeho, co ty nejseš. Takže musíme myslet něco, co jakoby budeš ty. Mm. Úplně focení neplánu. Vždycky. Já vždycky vymyslím třeba místo, jak ty máš s těma autama. Mm-hmm. A pak tam jakoby vymýšlím, nebo vymýšlíme, většinou to je nějaká spolupráce vždycky s tou holkou. Říkám, když něco napadne, řekni to, prostě uděláme to. Není tak o mých nápadech. A právě radši vymýšlím na těch místech. Vždycky se dohodnu s holkou, co je ochotná fotit, jako kde má hranice, si prostě prádlo, oblečení nebo nahatá. A pak vybere místo a tam teprve jako vymýšlíme. Teď jsem vlastně byl včera fotit tady jako hřbitov mašinek. Tak jsme byli prostě fotit. Taky jsem to nevěděl, holka prostě pro ně má přijet na hlavní nádraží vlakem. Ten nestihla, tak jela na zvonářku, musím kam dobrý, tyjo, kousek od zvonářky je tady ten hřbitov těch mašinek, půjdeme tam. Vlastně jako více mi taková docela fajn, jsme jako focení. No a, tam... a má taky auta, rýpe se v nich, ta by se ti líbila na focení, minimálně do prádla by šla, jako no. Má 36, má no. V kabriu i normálně, no. Dobrý. Tě pak ukážu. Můžeš. Můžeš jí napsat. Super. A já myslím, tyjo, ty bych kecal. Katě, tyjo, je Valašský Mizříčí, myslím, říkala.
Promiň, teď si to nepamatuju úplně. Tak dobrý, no. Tak jo, tak to jako... Já jsem ráda... A umí pozvat, to je úplně jako boží, tyjo. Já jsem ráda za každou ženskou tady takovouhle, že? Já má svoje auto, všechno, tyjo. Bebo, já ti to neřeknu. Protože s ním chci fotit já, když ho nafotíš ty, tak... To pak bude blbý, když ona jako fotky auta už má, ale... Ne, řeknu ti. Jako nahatá asi s tebou fotit nebude, to asi ne, to jako ale do prádla nemá problém. Nevím, jestli bych jako asi bych zvládla fotit nahatý jako fotky, ale to spodní prádlo víš, že takový jako minimálně to, do čeho bych chtěla jít prostě, protože ženský tělo je úžasný a boží a prostě v kombinaci s těma autama je to hrozně super. To vždycky patřilo k sobě, že jo, jako motory a holky. Tak. A nahý, proč myslíš, že ne, jako nahý? Protože předtím říkáš, jako, že bys chtěla najít, teď se říká, že úplně ne. Ale jako jo, ale nevím, spíš si to nedokážu představit, jakoby nemám tu vizi té fotky, víš, jako jo. Jak bych ji tam jako prostě jako postavila. S tom spodním prádle je to pro mě takový jako realizovatelnější. Jako ono ve finále si myslím, že to je docela zajímavější, než když ta holka ukáže jako všechno, jako když je to nějak tak jako právě zabalený v tom, že pracuje ta fantazie právě, než když tam prostě... Tak podívejte se, jaký je mám. Tak, jako srdíčka to sbírá samozřejmě na Instagramu, že jo, ale myslím si, že daleko zajímavější jsou takové ty fotky. Třeba průhledné oblečení, který jako to na jednu stranu schová, na druhou stranu ne. A fakt těm lidem tam šortuje prostě ta fantazie, že jo. No teď mi řekni, jak mám nechat oblíst chlapy. Tady ty do průhledného spodního prádla si nenarvu. Ale záleží, jaký máš ten koncept. Já nevím, jsi zaregistrovala tu už jako nějakou dobu Ducati kalendář. Oni nafotili prostě, asi ne. To je jedno, pak to tady ukážu taky, ty, jak to vypadal ten kalendář, ale oni nafotili prostě holky na motorkách. Mm-hmm. A pak vlastně vzali borce, ale normální borce, prostě s pupíkem, fakt jako nežádný prostě svalnatý, takový prostě normální týpky. A nafotili je v těch ženských hadrech, v těch pozách, těch holek. Udělali jako parodii vlastně na to udělali. Ale ve finále to byl úplně boží ten kalendář. Prostě. A tím, že to byli ještě jako normální borci, tak to bylo prostě úplně super. Mně se to jako strašně líbilo. Jako je pravda, že pokud mám mluvit ještě o tom projektu, jakoby ty chlapy a auta, tak nechci tam takový ty modeliny, víš? Takový ty jako přemakaný, přemotivovaný borce z posilovny, který prostě jako... bicáčky a takový, víš, a no, to všecko, jo, a takový. Ale prostě úplně obyčejný borce. Jo. Kteří jsou prostě přirození, jsou pěkně na pohled, líbijou se a prostě jsou v pohodě. Nic takového jako umělýho bych tam asi nechtěla, no. Jo. Kdybyste byl někdo hezký a měli hezký auto. Takže potřebuješ i hezký auto. Potřebuji hezký auto, protože jak říkám, no, jako chlap se ti k jednému, nebo k cizímu autu se ti nepostaví. Jo, a jako jestli to trošku tluče s tím, že říká, jako radši hledáš takový ty neúplně dokonalý auta, tak na tohle bys chtěla jako dokonalý auta, ten kalendář? Ne, ale prostě ty upravený, víš, ty s kterým asi někdo dal tu práci. Jako vyhrál prostě trošku, jasně. Jo. A i kdyby tam měl mít, já nevím, blbý lizátko a kola a měl pěkný lak prostě, tak a byl pěkný, jo, tak by se do toho kalendáře dostane. Uděláme konkurs, jo. Výběrko. Takže jste slyšeli ty pěkní s autama, se můžete tady ozývat. To si zjadali, když se jich ozvět. Já si myslím, že nula. Co ty víš, ty? Ale... Uvidíme. Nevím, kolik mě sleduje. Asi mě moc autoře nesleduje, ale... Ne. Nevím, jako nemám to nějak jako zmáklý. Navíc potom, co jsem přišel o účty 2, tak jako těch tak sledujících teď, tak klasika, prostě fotím to, co fotím, že jo. První účet mě chtěli ukrást, tak to nějak tak jako první Instagram zablokoval, ale až zjistili, když jsem jako chtěl vrátit zpátky, co tam je za fotky, tak už mě nevrátili. A teď ten druhý mě nedávno někdo nahlásil prostě, jako, no, jako závis prostě. Závistivý, a to je krásná česká vlastnost, jako tady tohle. Ano. A to funguje úplně. Jsem teď nedávno fotil holky, co dělají šibary a takový. A říkal, a jak jsme jako narazili na to téma právě, a že to i tady v tom odvětí to funguje, kam bych jako nečekal, že právě zrovna jako mezi váma, jako takovýma lidma, co dělají takovýhle věci,
funguje i tady tohle, jakože prostě nějaké pomlouvání a podobně. Jakože to dělají fotografové, tak jako chápu, ale zrovna to je taková skupina lidí, které bych to úplně nečekal. A tak to byl začátek, že jste na to narazila docela, ty, jo, co se týče těch řečí a tak. No a ty pracuješ jako full time, jako fotograf, nebo ne, máš jenom práci? Ne, já jakože nedělám jako fotografa, ani se necítím jako fotograf. No to taky ne. To právě jsi ty říkala, že nejsi profík, nebo že ty to, jako co je podle mě jako známka toho, že jsi profík. Já nevím, protože já jako, ke mně se to focení dostalo, nebo já jsem se k tomu dostala jak slepej k houslím, jo? Mě prostě dali do ruky foťák. Jako jo, ale co je podle tebe jako známka toho, že kdybys mě, teď už jsi profík, si měla říct, tak jako kdyby ten zlom měl být? No tak jako profík nejsem, jo. No jako jo, ale podle čeho bys si řekla, jako, že teď, jo, teď už jsi profík, jako co by se mělo stát, nebo jak bys měla fotit? Já nevím, podle mě jako klidně na to mít nějaký. Jestli kurz, mět na to vybavení prostě určitý, jo. Mě tady ty nasvětlovací lampiony a takový, to já vůbec nemám, jo. Já prostě přijdu. Jako jo, ale to pro mě není o tom, jestli jsi jako, nebo nejsi profík, známka. Jde o to ty, jak fotíš, podle mě, jako já, není to, o technice to není vůbec, podle mě. Jako usnadnutí to, jasný, můžeš jako dělat lepší věci, nebo takhle, ne lepší, ale spoustu věcí jako jednodušších. Máš nějaké jiné možnosti třeba trochu, ale není to, já jsem třeba dlouho fotil na D80, kde jsem mu hodil, tyjo, já jsem něco zkoušel, teď někam jsem, nevím, už nefunguje, to je jedno. Víceméně poloprofi nějakých, kolik 12 pixelů měla, jo, rozlišení, byl z toho billboard, který rákal na akci v Olympii. Jako není to úplně o technice. Teď jsem nedávno taky si psal s fotografem, který teď byl fotit motorky na okruhu, tak jsem mu to musel nějaký komentář, jakože fotky pěkný, ale prostě má tam strašně krátký čas, takže jakoby stojící motorka vlastně, že tam prostě to ti zmrazí každý, nastavíš rychlej čas, tyjo, a prásk, tyjo, a máš to. Ale a on právě říkal, no já bych právě potřeboval od tebe nějaký moje fotky viděl, jakože to, ty víš, na co já jsem fotil, tyjo, tyhle ty věci, já jsem měl objektiv za 3000 prostě, tu D80-ku. A vedle mě stáli borci s takovýma dělama. A prostě všichni, jako jo, super fotka. No, tak, tak. Jo, není to jako úplně o technice. A myslím si, jako, aby si někdo řekl, že profík, jedno, jako, co fotíš, tak jako nevím, co by jako měl fotit, nebo jak by měl fotit. Jo, možná jako mít třeba obálku na časáku. To si dobře, že ten člověk si může říct, jako, že už něco dokázal. Ale zase otázka, jakýho časáku, jo. Ale podle mě jako, jsou všichni amatéři ve finále. Asi jo, no. Jako já jsem se bavila teďka nedávno taky s fotografem, co fotí auta a jako prostě kolikrát on, jaký na mě aj termíny použil, víš, a takový, o čem mluvíš prostě. A takový ty jako klasický nastavení ve foťáku, jo, prej, jako, kde máš v tom foťáku tady to a to a to, a říkám, co po mně chceš. A ty fotíš na co? Já mám Canon 70Dčko. A já jsem teda nemyslel, bude techniku, ale jako v jakým režimu fotíš? Tak já mám svůj nastavený, nebo jako takhle, já mám takový... Jsem se všech bůřka. Já mám různý režimy svoje nastavený, jakoby mám... Jak to říct? Jako... Srazy fotím na auto, jo, to se přiznám. Tam si jenom hraju se závěrkou prostě, nebo s tou závěrkou, s tlonou. Tak to nefotíš na auto. To ale fotíš, jo, jako je to program A. No, to není ale auto, podle mě. To je ta priorita clony, ne? Si myslím, že... A já nevím, jak to má jako Canon, nevím, jak to má, ale... Tak to je potom... Jestli jak u toho hraješ se clonou, tak to není automat, že? Automat na tebe udělá úplně všechno. Tak jasně, no. Ale pak mám druhej. Který mám jako vyloženě na focení, který mám nastavený já pro sebe, právě aj slonou, aj různý prostě, co si tam přenastavuju s každým focením já. A pak mám noční a tam je zase dlouhá prostě závěrka, víš, a takový jako na nasvěcování a kraviny, na vymyšlení, takže já tam mám těch režimů tak jako víc. Když mám teda jako focení aut a lidí, líp se ti fotí jakože borci nebo holky s těma autama? Určitě holky.
Či holky? Jsou takový líp tvarovatelný, víš, a i prostě to ženský tělo je takový hezčí na těch fotkách. Jo, a v rámci spolupráce, jako? Jako je, no, tak spolupráce. Jako holka je taková, jako, že třeba si s ní umíš jako dělat v úzovkách, co chceš, že jí prostě řekneš a ona to udělá, že jo? Mm-hmm. A jestli třeba, když fotíš ty kluky u toho auta, tak jestli jsou takový, tohle dělat nebudu, jo? Jo. Jako takhle, no, jak to říkáš, no, tak to tak je, no, většinou to je prostě ne, já jsem hnusný a takový, jo, a takhle. Ale teď jsem fotila třeba borca s korvetou, co jako vyloženě chtěl jako fotky s autem, že nemá žádný, a ten jako s tím se fotilo dobře. S tím se fotilo dobře, dokonce mi to i pochválil, že na to, jak on se sám sobě nelíbí, tak mu to docela na těch mých fotkách sluší. Jo, to je fajn. Takže to i tak jako potěší, no, trošku, no. Jsem právě jednou fotil týpka a ten mě tak jako no mé honil, co mě nechápal. Jsem byl plně dobu jako s jeho přítelkyní, mm-hmm, a ona takový, jako, že by vzala chlapa sebou, jestli bych měl nějaký párový fotky, kam dobrý, no, tak jako jsme byli jako na jiných focení, ale tak OK, mm-hmm, prostě. Nakonec jako ta holka měla asi jako samostatně nějaký 3-4 fotky, pár nich měli spolu a zbytek jsem fotil toho borca a on ještě tady, on jako dělal nějakou kulturistiku a takový. Takže furt řešil ty buchtičky, a, ale prostě byl úplně super pek. Já tomu nerozumím, nevím, jak to má vypadat na té fotce. Mm-hmm. A on vždycky jsme něco vyfotili, a říkal, to světlo, já se postavím trošku jinak, víš to, a, furt, a ještě tady pojď. A prostě mě honil prostě úplně. Tady mě na fotce nikdo nehonil, jak on prostě. Dobře, dobře, dobře. Úplně, jsem byl, už pak skončilo. Ale to bylo super, že jako dokázal prostě říct, hele, prostě tohle není úplně ono, já si stoupnu trošku jinak, aby to vypadalo fakt jako dobře, že jo. Protože tím jako živý vlastně a teď vyhrál nějaký soutěž dokonce, takže... Tak to potom asi jo, že? To proč ne? Takže to bylo super, že prostě řekl, to stejný, když fotím třeba jako jsem fotil baletky nebo pole dance, jo, utyčky, tak prostě mě ta fotka přijde super, ta holka se mi tam líbí a ona mi řekne, no jo, ale teď mám skrčený blbě prst, že jo? Jo, to znám taky. Ale já to prostě nepoznám, že to jako není dobře, že jo, mě to přijde jako skvělý, ale ona tím, že tam prostě ta poza není tak, ano, jak má být, ano, jo? Ano, ano. Že prostě to má vypadat úplně jinak, aby to bylo, jako, což chápu, no, protože když jsem fotil ty jo, kola takový, tak tam taky borci prostě kolikrát řešili, že hele, ten trik není protažený, tak to nikde nedávej, jo. Uh-huh. Ale tam jsem aspoň věděl, co fotím, jo, protože jsem se v tom pohyboval, tak vím, že prostě ty ruce nemůže mít tak, ale je fakt musí být našponovaný, jo. A pak můžeme řešit, jo. To je asi s tím driftem, no, jako když vyfotíš auto, který jede rovně na závodní dráze, tak je to fotka úplně nepoužitelná. Hmm. A může být ostrá, jak chce, rozmazaný pozadí, jak chce, vypadat úžasně, ale prostě nepoužitelná. No, jasně, no. Protože to nikoho nezaujme. To tak je. No a třeba když já fotíš ty akce a drifty, co je pro tebe jako lepší? Myslím, jako srazí a... Ty lepší jsou pro mě drifty, protože tam nějak jedu vlastně jakoby v rámci toho týmu, víš, takže je to prostě jako takový domácký, je tam sranda, s těma lidma se znáš, než když přijedeš na sraz, prostě zaparkuješ tam auto a chodíš mezi autama a fotíš, jo. Jako třeba tady v okolí Brna, tak tady už se znám s docela dost lidma, takže jako se aj zastavím, pokecám, že, nebo něco takovýhodle, ale ty začátky třeba, když jsem přijela jakoby v rámci Audi klubu do Hradce na sraz, nikoho jsem tam neznala, tak jsem tam prostě 3/4 srazu, jsem tam stála jak kůl v plotě prostě u auta, ale potom se to tak rozjelo, já jsem přijela takhle na další 2-3 srazy a jako poznala jsem tam potom úplně strašně moc super lidí a i prostě s některýma fotím do teďka, jako. Hmm. Já jsem měl, právě jsme fotili ty závody, tak já jsem jako docela uděláplý, ne, jako introvert a jakože po závodech jsem jezdil, ale nic jsem se jako moc jako s lidma nebavil právě, jako jsem tam obíhal ty svoje zatáčky a to. A pak bylo jako super, ty jo, moc, když jsem přišel nějaký závody, akreditovace, přišel na toho střediska, já jsem řekl to jméno a všichni, hej, ty jsi tady, to je super, bousu, který fotky, ne, prostě, jakože fotky znali, ale vlastně neznali ten můj ksicht úplně. Jo, jo, jo. Tak jako, potěší, ne, jako je prostě jo, úplně. Tak to mám taky, no. To je vždycky hlavně fakt jako, nevím, no, jako, nevím, jestli to můžu říct jako tak na plnou hubu, když tak to vystřihneš asi. A jakože lidi, jak mě nepoznávají na tom mojím Instagramu, víš, tak jako pak mě vidí běhat s tím foťákem, jako to seš ty. Tada, to jsem já. takže tak, no, je to těžký. Těžký, tak na druhou stranu ti jako prodávají fotky, ne, jako by to, jak vypadáš. To je fakt. Jako já jsem, jednu dobu jsem strašně řešil, že bych právě jako Instagram měl takový anonymní, to se neslučíte s tím, co teď dělám, ale ještě než jsem to dělal. A právě jako když bych měl být vyfocený, tak, abych jako nebyl poznat, že jo.
A pak jo, no ale jako když byl svatý holky, jak to blbý, že se jako schováváš, jakoby, že, jo, že to nepůsobí úplně jako dobře, jo. Na ty holky. Ale ta myšlenka se mi jako líbila být takový jako anonymní na druhou stranu. Přitom jakoby, ty fotky by byly moje vidět někde, že jo, kde budu já, ale vždycky by to bylo tak jako prostě foťák před obličejem nebo něco, že jo. Tak to asi tak jako mám, no. Ale to mám třeba hrozně moc ráda na tom focení, když mě někdo fotí, jak fotím. Já v různých jako takových kreacích, třeba teďka jsem kamarádce fotila auto, tak jsem byla prostě nalepená na takovým sloupu od mostu, víš, tak prostě v takové jako šílené kreaci. Pak jsem fotila 3 auta za ráz a říkala jsem jim, jakoby, ať mi vezmou štafle, že prostě já s mojí výškou jako prostě potřebuju být trošku výš. No samozřejmě štafle zapomněli, tak já mám fotku, jak klečím prostě na autě, že? Na střeše a fotím takhle, no. No prostě různě, kde se válím po zemi, jako a tak takový mám kvanta. Ale mám to hrozně ráda. Jo, to je super. Já jsem takhle taky občas jako právě kolegy fotografie na těch závodech fotil a on kolikrát si udělali PFK, takový si z toho dělal, než mi psali, jak jim to pošlu, jestli si to dělali PFK. To je dobrý. Nic, nevzal bych to tak jako do finíše, tady tu YouTubeovou část, aby jsme se rozloučili tady s tím, kdo se na nás dívá. Asi víš, co tě čeká, když si jako, tyjo, to nějak jako projížděla, budeš tady malovat nebo podepisovat, nevím, co tady jako vymyslíš, je mi to úplně jedno. Takže ty dostaneš prostě takhle fix, hej, cokoliv, kamkoliv, a hoď k tomu 9 hashtag, no. Žili? Super, díky moc, já jsem rád, že jsi přijela, protože nejsi z Brna, to je taký problém, tyjo, jak lidi mají dojíždět někam, tyjo, tak to, takže ti děkuju, rozloučíme se lidma na YouTube a pojďme na Patreon, tyjo, takže čau. Tak ahoj. Jakože, ale teď jako když je to auto prostě snížený nebo něco takového, tak to hovno kde dojede, jo, to je jakože prostě, řekneš, hej, tady mám super místo, jo, úplně prostě bomba, tady to bude boží ty fotky, on se na to podívá, já tam neprojedu, takový rantl, já tam neprojedu, já tam urvu nárazník, tak já nevím, no. Tak osudej, pak ho nasadíš, ty. No, takže, aspoň. Rozmohl takový nešvar, co mě jako docela hnul, jako žlučí, kdy prostě jako fotíš nějakého známého. Jo, a pošleš mu prostě, jo, řekneš si prostě to kámoš, tak mu pošleš fotku, jako dívej prostě, takhle to bude vypadat nějak, až to nějak upravím, takhle to je vytažený z foťáku, jo, aby jsi se měl na co těšit prostě, až to upravím, tak prostě ti je pošlu jako hotový, že. A jako ten člověk se na tebe za 3 naštve, pomluví tě, kde může, že ještě nemá fotky, jo, tak si řekneš dobře, a za 3 postne tu fotku, co jsi mu poslal jako náhled. A předem, jako víš co, jako nechat si prostě, tak jsem třeba řešil ty kalendáře, že jsem prostě, nevím, 3 měsíce před koncem roku, nebo ještě ten kalendář byl, hele, dělám kalendář, kdo chce, je prostě předprodej, nebudu fotit, ní teda fotit, tisknout nic navíc, prostě kdo si ho zaplatí, tolik kusů vytisknu, žádný další nebudou, už prostě si ho nekoupíš. A prostě úplně, zapadá máš tu jistotu, že to máš zaplacený, že do toho nenarveš své prachy a pak, tak tady mám prostě takhle. Že to z kalendářu tak, a můžu si s ním zatopit v kamne. Přesně.